Tradice, kvalita, ochota, to jsou už 23 let naše obchodní zásady. Nabízíme široké spektrum plastových výrobků, exkluzivní bazény, včetně kompletního příslušenství a zastřešení, unikátní automatické čistírny odpadních vod v prvotřídní kvalitě, držící opakovaná nejvyšší ocenění odborníků z oboru, která dosud nebyla jiným výrobkem překonána. My plastové výrobky nepřekupujeme, my je pro vás s nejsvědomitějším přístupem vyrábíme. Podívejte se na náš sortiment Bazén Plast SRO.